Vladimír Připský. Záhadný úsměv Polixény z Lobkovic. Ještě ten večer mě čekal zapeklitý rozhovor. Jak to? Vy jste to nevěděla? Hlavně jsem nevěděla, co mu mám na to odpovědět. A tak jsem tupě zírala na nějaký obraz na stěně. Vy jste nevěděla, že vaše matka zemřela? Tak on si zřejmě nedá pokoj, pomyslela jsem si s hrůzou a nadechla se k nějaké zoufalé odpovědi, když řekl: chápu, nechcete o tom mluvit. Konec konců nic mi do toho není. Do ruky vzal kancionál, co ležel na komodě, a listoval v něm, na tváři lehký úsměv. Nejsem tak zvědavý, jak si možná myslíte. A položil knížečku na svrchní desku. Nebudu dále vyzvídat, slibuju. Podívejte, řekla jsem. Bylo by to asi dlouhé vysvětlování. A já dneska, sáhla jsem po zpěvníčku, nemám chuť někomu něco dlouze vysvětlovat. V každém případě, zakončil s úsměvem, dneska jste se dověděla, že jste bohatou dědičkou. No, když myslíte, řekla jsem nadšeně, nenadšeně, ale nechala jsem ho přitom. Já nevím, rozumovala jsem v duchu, možná se mu dokonce líbím. V takovém případě bychom mohli spojit naše majetky a žít si spokojeně až do smrti tam, kde by bylo nejlíp, buď tady, v Letči nad Sázavou, anebo v Roudnici nad Labem, nebo v Litomyšli, nebo v Praze, kdekoliv. Jenomže celá věc má háček. Já bych musela být Beatrix z Lobkovic a jeho by nesměla trefit kulka ze švédské muškety doprostřed čela. Naštěstí slíbil, že nebude vyzvídat. Tak proč ho nenechat jeho představám? Byl to v skutku kavalír a nekladl mi další nepříjemné otázky. Položil mi jednu jedinou a ta byla příjemná. Je krásný večer, řekl. Co se projít podél Sázavy? O to nic. Byl krásný podvečer, ale mně jakoby umřela matka a já se budu projíždět podél řeky Sázavy. Jak si tohle mladý hrabě Bibo z Pernštejna srovná v té své kudrnaté hlavě? Ano, souhlasila jsem nicméně. Je velmi hezky, ale navrhuju vydat se pěšky po břehu a vrátit se dříve, než se setmí. Souhlasil a tak jsme šli. Bylo po dešti a vzduch, který vstřebával všechny vůně lesa, luk a rybníků, opojně voněl. Do trávy padal chlad. Stromy usínaly, ptáci se utišili a nebe nad řekou mokvalo. Každé slovo, které by jeden z nás nyní vyslovil, znělo by jako výkřik. A tak jsme šli mlčky. Náš rozhovor se pak rozvíjel zvolna, stěžka. Kukačka, řekl Bibo. Že by kukačky v Posázaví nešly spát? Co to značí, když kukačka 3krát zakuká? Věděla jsem to, ale už nevím. Jenže to nemohla být kukačka. Věděl Bibo. Kukačky už dávno odletěly. Kam lítají kukačky? Jednou se jich na to musíme zeptat. Co se vám stalo? Zeptal se starostlivě. Zastavila jsem se, zvedla jsem nohu a sáhla si na odřenou patu. Můj kavalír mi galantně nabídl rámě. Opřete se o mě pořádně. Díky, můj rytýři, usmála jsem se a jelikož si mě teď mohl hezky zblízka prohlédnout, zeptala jsem se ho. Mám něco na čele?
Pochopil, poodstoupil a zvedl kámen. Beatrix Magdaléna z Lobkovic, bytost opředená záhadami, řekl a hodil kámen daleko, daleko do řeky. Kámen, než se ponořil, několikrát poskočil po hladině. 6krát spočítal. Záhadami, řekla jsem a rozhodla se. Půjdu bosa, opatrně jsem našlapovala. Ano, záhadami, zopakoval. Z nichž ani jedné jsem nedokázal přijít na kloup. A když viděl, jak poskakuju po kamení, navrhl. Můžem se vrátit, jestli chcete. Ale proč? Zeptala jsem se. Je to přece hezky, nebo není? A usedla jsem na pařez. Zvedla jsem ruce a zahučela. Uf. Posadil se vedle mě do trávy. Zamával nějakým klackem. Takže budete v té věci pátrat? Mírně jsem ho provokovala. Nepřipadá vám to ale v dnešní době poněkud nebezpečné? Co když o mě vypátráte samé hrozné věci? První hvězda, řekl a klackem mu dal směr na nebi. Je poselstvím naděje. Můžu být, pokračovala jsem v líčení mých záhad. Já nevím, třeba nemanželská, co můžete vědět? A nebo co když jsem sebranec, nalezenec, pohozená holčička, nad níž se paní kněžna smilovala, protože je hodná. Nebo můžu být, ale no tak, přerušil mě, vstál, hodil klacek do lesa a trochu zadýchán mi řekl něco nepředstavitelně nádherného. Pro mne jste mladá a krásná dívka, jakou mi do cesty seslalo snad samo nebe. Poprvé v životě mi to někdo řekl takhle. Tady za počínající nocí u řeky Sázavy. Nelze se divit, že mi to vzalo dech. Namísto ironického chvalospěvu o švarném princi z Pernštejna, který se dostavil na bílém koni, jsem jenom zaševelila do počínající tmy. Ach, Bibo, a obrátila oči k Bohu tam nahoře. Proč musíme zrovna my žít v takové nešťastné době? Proč?